Velká horka a s tím spojené boušky. Pro většinu lidí to není zrovna ideální počasí na výlety do přírody. Přesto se v uplynulých dnech několik nadšenců právě kvůli bouškám do přírody vypravilo. Blesky jsou totiž jejich koníčkem. Já už teď po telefonu zdravím Lukáše Rongeho, lovce blesků z amatérské meteorologické společnosti. Hezký den. Dobrý den. Byly pro vás ty uplynulé dny, anebo konec konců ještě i dnešek zajímavé? Určitě byly, minimálně pro některé z kolegů ze západních Čech byl zajímavý čtvrtek, protože to byly vlastně po delší době podmínky vhodné pro tvorbu organizovanějších bouřkových systémů, což bylo třeba za Německo, ale hlavně i ten západ Čech. A pak teda bylo zajímavé i to úterý, kde v silně stabilním prostředí, ale i s nižší teda dynamikou došlo k vytvoření několika silných bouřek v Čechách, ale i na Moravě, kde jich teda bylo hlášeno velké množství krup, ale vzniklo vlastně to tornádo v Krnově. Kdy a jak se dozvídáte o tom, že by mohlo dojít tady k těm zajímavým úkazům, zajímavé bouřce, mrakům? Je to stejně jako my běžní lidé právě třeba ze zpráv v televizi? První náznaky hodných podmínek pro vývoj zajímavých bouří zjistíme vlastně pár dní předem analýzou několika různých meteorologických modelů. Ty postupem času se vlastně zpřesňují a podle toho se rozhodujeme, jestli do terénu vyrazíme a pokud ano, tak jak daleko budeme muset jet, aby jsme viděli tedy něco zajímavého. O co se vůbec jakožto lovci blesků snažíte? Jde tam o ten hezký záběr, na které my tady koukáme, protože od vás máme fotografie jak blesků, tak různých typů mraků. A nebo jde právě o víc, o to zkoumání těch mraků, možná i toho typu bouře? Většina vlastně těch lovců bouří se snaží zachytit hlavně to její vrcholné stádium a její projevy, jako jsou třeba ty blesky, což je to nejzajímavější. My se snažíme zachytit i vývoj té bouřkové buňky, případný zánik a další strukturu. Přímo v terénu se pořizuje teda hlavně obrazový materiál, což jsou teda fotografie nebo videa, ale pak tam taky můžeme měřit různé rychlosti nárazů větru, velikost krup, případně dalších význačích jevů, která ta bouřka nebo buňka produkuje. No a po té akci se materiály většinou zpracují a na našich webových stránkách jsou ty nejzajímavější akce nebo výjezdy popsány, kde právě ty fotografie jsou k dispozici i s rozborem například meteorologické situace. Mluvíte o fotografiích, ale vůbec o dalším zkoumání, jaké vybavení na to potřebujete? Na to zachycení projevů těch bouří používáme většinou různé fotoaparáty nebo videokamery. Nejideálnějším prostředkem jsou digitální zrcadlovky, které mají velké množství možností nastavení, jako jsou třeba dlouhé expozice se zachováním dobré kvality, ale pak jsou dále taky, jak jsem říkal, ruční anemometry na měření rychlosti větru a pak také počítače nebo tablety na sledování meteorologických dat, jako jsou třeba radary, družice, sondáže a jiné. A taky se v terénu používají kapesní detektory bleskových výbojů pro určení vzdálenosti těch výbojů jakoby od místa pozorování. Tady narážíte na to, jak daleko býváte běžně od těch výbojů, od těch blesků samotných právě při jejich lovení? Maximálně na pár kilometrů. Pokud je ta situace pohledem už nebezpečná, ať už vlastně očima na tu strukturu a na tu bouřku, a nebo i podle dat, tak se stahujeme do úkrytu, které poskytuje například auto a tam už jsme vlastně v bezpečí. V bezpečnosti je vždy na prvním místě, takže nesnažíme se nějakým způsobem zbytečně riskovat. Tam mě ale napadá většinou, když se fotí, snaží se člověk zachytit něco, tak chodí buď nahoru, na kopec, anebo do volného prostoru, nebo v dešti pod stromy. Nejsou tohle ale právě ta místa nejvíc ohrožená úderem? Určitě jsou, minimálně ty stromy jsou velmi nebezpečné a proto se k ním nikdy neuchylujeme. Většinou se snažíme být v místě, kde je dobrý výhled na tu bouřku a podle toho se pak rozhodujeme, co dál budeme dělat, když se ta bouřka blíží. Takže je potřeba mít nachystáno nějaký bezpečný místo, kam se schovat. Která část bouřky je pro vás nejzajímavější? Je to ten začátek, kdy alespoň tedy z pohledu mě laika bývá nejintenzivnější, nejsilnější? Ten začátek, to je spíš ten vývoj toho oblaku, kdy to roste z toho malého kumulu do nějakého kumulonimbu, ale spíš ta nejzajímavější část té bouřky bývají vrcholové stádium, což jsou právě ty projevy, jako jsou blesky nebo tak. A vlastně ta nejzajímavější část bouřky je pozorování wall cloudu nebo listinového oblaku, který je například projevem mezocyklony, což je třeba regionorotace supercely,
A ten je vlastně velmi fotogenický a dá se to krásně fotit a má to i velmi výrazné nebezpečné projevy. Co vy osobně považujete za svůj nejlepší úlovek? Určitě právě zdokumentování těch supercelárních bouří, například v roce 2008 nebo i 2010, jestli se nepletu, a nebo taky se podařilo vyfotit tornádo přímo tady u nás v Trutnově v roce 2007. Už se vám stalo, že jste se na místě skutečně bál, že už jste to přehnal, že jste příliš blízko? No určitě, ale hlavně jediné, čeho se bojím, jsou kroupy, které mohou napáchat na autech velmi nepříjemné škody, ale jinak se to riziko snažíme minimalizovat, aby k ničemu nepříjemnému nedošlo. Tak my vám přejeme hodně hezkých úlovků, děkujeme za obrázky, které jsou skutečně působivé, i za videa, která...